Zdravím opět u farmingu, pojď sem fousy. Je mu to tam? Tak. No a jdu tady dokousat tu pšenku. No, máňu jsem hodil ještě k červotočům. Tak ty šrouby protáhly, tady ještě se udělala příčka. A šrouby už jsou i za toutou, za tou spěrou. Takže už je to Máňa už je dopilovaná. Potřebuji nalít bumbání a on ten tajtrlík pod někam utíká. Ne! Takhle jsem to chtěl, tak. Tak, a je to. No, ještě jsem si teďka tady v tomhle porépal, tak jsem si poupravoval. V mapě všechny prodejní místa jsou na kategorie, takže tady ty ceny ty jsou prostě neměný, nebo neměný, mění se to podle tohoto, ale je to upravený v tom, v mapě ty ceny. Že to není upravený přímo na prodejním místě. Ještě abych, aby to bylo pochopitelný. To tady ukážu na originále. Já tady mám vlastně mapu
zálohovanou. Všechny tady tyhle ty tak zrovna nádraží jsem nechal být. Ne, prdla, jestli je jedna upravená, tak ještě jednou. Jo, všechny tyhle ty jsou na kategorie upravený. No a ceny slámy a tady toho všeho, abych měl vyšší, aby byly prémie i vyšší, tak se upravili tady v tomhle tom Filthy Pass. Jo, dělal jsem to všechno podle ovsa. Jo, ten má 532, takže ty ceny, co byly nižší, tak jsou teďka hozený tady na těch 532. Jo, brambory, řepa, odřezky, třtina, řezanka, štěpky, sláma, směs, to prostě všechno šlo nahoru tady přes tady ten Filthy Pass. No, takže teď, když vlezu do toho, budu hledat něco na prodej, tak kamkoliv vlezu, tak tam to koupí. I v cukrárně koupí naftu. Jo, aby člověk toho, tak si tam může natankovat, prodat. A oni to pak dávají do petrolejek zpátky, no. No, abych nemusel v každém tom prodejním místě hledat plodinu, kterou chci zvednout, tak jsem to vyřešil takhle, že jsem to všechno naházel na ty kategorie a upravil jsem to v tom Filthy Pass. A ty ceny se automaticky zvedají ve všech prodejnách. No, to já nepotřebuji prostě zvedat cenu třeba jenom pšenice nebo prostě něčeho. No, mně šlo hlavně o slámu, o seno, o trávu a tak to, co bylo prostě pod těch 500, nebo pod 300, protože 300 má pšenice. To, co bylo pod 300, tak to šlo prostě za cenu ovsa. A já neprojdu, já jsem tlustej. Projdu. To by bylo, aby nebylo.
Jo, kdyby tady byla třeba hračkárna, tam budu mít naloženou pšenici, tak to prnu do hračkárny. No a děcka mají pucle, můžou poskládat klas, že jo? No, o zábavu mají postaráno. Mě zajímalo, komu by se to povedlo. Slamák bude plnej. No nic, já stejně dohrkám nakonec, nechám ho tam stát. No. Už zdrhnul. No a ceny tady u té slámy sena jsem si zvedal, protože dneska je i sláma i seno drahý jak čokoláda. No, to už vidím, když někdo toho má pohafo, no a prodá to za 14 kačen nebo za 14 téček, no tak pochybuju o tom, že by někdo vůbec šel sekat za tu cenu. To bych ani rotačku za tu cenu nerozkládal, na to, že aby něco šel požvejkat. To už, když to takhle vezmu, tak už jenom na startování motoru by vyšlo dráž, než co bych dostal za slámu. Teď ještě do toho započítat prošoupaný podrážky,
No, odkecek, no ty vole, no. Prošoupaný monterky na prdeli od sedačky. Otlačený prsty, že jo, palec ukazováček z tého, že jo, z čuplíků, vole, co jsou. Jo, kde je to mačkání těch knoflíků, to je taky jako práce, jako svině, že jo. Já jsem to teda nezažil, že já jsem byl těžký manuál ještě. A když jsem v zemědělství končil, tak ještě se jezdilo na balíku, ale pod prdelí balíku, no. Proto mě strašně v téhle hře baví ta moderní technika a dělat s ní strašné píčoviny. Tak já bych to dělal i se starou technikou, ale ty jsem si užil v reálu, to nechci. Tady má, stačí mi ta Tatra Zetor a to mi stačí tady. Z té starší techniky. Dáš? Dáš, no vidíš to, že jo.
No na Tatru teďka jsem prděl, protože za chvilku bude zase plnej slamák. Tak to možná vyjde, se to vyveze z pole najednou. No ale na to, jak už to mám zaprasený. Jo, tak mám pořád boudě čistěnko. Ale už to bylo od sluníčka tak nějak trošku vybledlý, tak jsem to ještě včera poledne leštil gumolakem, aby to dostalo nový glanc. Tak se to leskne jak psí kulky. Ale zastavím se já, zastaví se i slamák. Tak slamák dřív. Já to dělám jednoduše. Teďka by to měla brát i cukrárna, takže bych to... Ale to je výrobák. Ne, tady se taky prodává v cen. To neprodává. Do mlejna to nevysypu. Tak tady ne, no. Kde je ta prodejna? Tady se někde taky něco prodává někde. Tady. No, vydá. Co je za to najednou peněz?
No, teď to mám udělaný tak, že na jakýkoliv výkup narazím, tak to tam prdnu, i kdyby to byla, jak jsem říkal, i kdyby to byla hračkárna, no. A co ty to tady máš? Aha, on tady má tu šířku toho. Ty ify. No, tak namísto mě to hodilo, to je hlavní. Já jsem si to dal hlavně kvůli tomu, kvůli té vzdálenosti na rouru. Zapnul jsem to? Jo, zapnul jsem vlastně sbíral. No a už bude dokousáno. No, dokousáno, ještě tady budete, pahejlo. Ale už bude dokousáno, takže se pak bude jenom prodávat. Ty potřebuji ještě jeden
přes milion vydělat, abych byl na svým. A pak se může vesele zase kupovat. Tady je potřeba 2,5 milionu peněz. Tady taky dodají 2,6. No a je to ještě milionu a milionu. No a taky zatím ještě furt za co utrácet. Tady ty výrobáčky, co mám rozjetý, tak ty už ty budou, teďka se zase bude chrnět. To jsem si řekl, že zaseju až na jaře, kdybych náhodou nepodojil kravku, tak aspoň na jaře zase. Možná. No, vyjde to, že pojedu zpátky po prázdnu. Co to blbě vypičítalo, ten cikicak.
kolegání mlý neplný. No, se to za chvilku bude vyprázdňovat. To bude milionu. To bude ze mě ten otroblej multimilionář. Jau, to jsi neměl drcát, ale měl jsi to jenom sebrat, vole, ty ořechu. No, tady teďka leželo 10 korun jenom tak. Se to muselo hned sebrat. No a teďka, když to vezmou, tady teďka mají slámu, když si ji nadrtí, jo, spojí to s těma štěpkama, jo, tak můžou dělat ptačí hnízda. Jo, nebo hnízda pro čápy, pro síkorky, vole, pro datly, no pro datly ne, můžou vystílat stromky potom. No, co je, vole. Když budou hodně šikovní, tak můžou začít vyrábět nábytek na jedno použití, že jo? Když do toho třískneš, tak zajdeš a oni ti slepí nový.
si neodpustí do něj drcnout. Je tam, jo. Jo no, je to přesně vypíčitelný na air govno. Já jsem to asi počítal. Počítal jsem to tady z té pravé strany. Proto jsem začínal obráceně. Já si myslím, jak jsem to počítal, tak jsem začínal od toho mlejna dole. Jsem měl začínat od farmy. Tak příště už budu chytřejší, staroušku, no. Už budu začínat od, na farmě, jako od farmy, tamhle ze zhora. Tak bych měl jít tady dolů. No a buď mě dojede, anebo z toho traktoru zdrhne. Jedno z toho. Já aspoň teďka vyzkouším, jak daleko se od něj můžu vzdálit, aby to pochopil. Akorát se mohu zůstat stát dole, no. A já říkal jsem si, že to tady takhle dopadne, no, ale...
Ne, ještě stejně do něj drcne. Stejně do něj drcne. Biomas energie, no. Devětset jedna za slámu. To je slušný. A tady na té stodole, tam ty ceny, tam je to strašně malý. Nebo teď už ne, ale tam to muselo být skoro zadarmo. To muselo být na... To muselo být 000 prd 2. Byla doba, než se chytla. No a to by mohlo být, ne? Co? No a ten jeden bunkr.
No a hodinka je zase v čudu. No, tak to nevyšlo, no. Zase se to rozhodlo úplně jinak, než jsem chtěl já, no.
Drc. Byli to tentokrát i Lišta, si řekla o servis. No a já se zase loučím a zase někdy příště u něčeho v něčem, no, takže čus, bus, autobus.